Václave, z mého pohledu naprosto precizní výkon, výborně jste bránili, dokázali jste zase využít přesilovku. Je něco, co se vám z vašeho pohledu na výkonu mužstva dneska nelíbilo? Samozřejmě ten hokej k tomu spěje. Jsou to urputné zápasy oběma týmu, jde o hodně a myslím si, že dneska to bylo té jedné přesilovce, kterou jsme zvládli a pak jsme to solidně odbránili a odbojovali. Myslím, že musíte být i hodně spokojený s tím, že se vám podařilo nedovolit Budějovicím žádný závěrečný tlak, možná kromě té jediné střely Milana Gulaše. No, něco jsme tam odblokovali, kluci odvedli parádní práci, vyhráli osobní souboje a to rozhodlo. Když se podíváme na průběh sezony z vaší strany, zatím to jde, předpokládám, naprosto podle plánu. Napadá vás někdy, že by možná se hodilo, aby si Mužstvo prošlo takovou lehkou krizí během sezony, aby se zocelilo? Děkuju, že jsi to přivolal, ale já věřím, že to takhle půjde dál a přál bych si. A samozřejmě je to sport, ale věřím, že kluci se otřepou, pokud přijde nějaká krize, tak aby jsme zase mohli vyhrát. Václave, děkuju, ať se daří. A taky děkuju.